Ale potřeboval bych nějakého šikovného mechanika, oni ty brigádníci stojí za hovno, ty vole. A docela mi tam chybíš, jako tu firmu jsme zakládali spolu. Zakládali jsme ji spolu, no. No tak uvidíme, no. Uvidíme, jestli ještě do toho půjdu, no. Teďka mám něco jiného, no. Byl bych rád, kdybych tě tam viděl, jako. Jo? Jo. Jsou tady? Okay, no. Jo, jsou tady. Ale jsou tady. Čau. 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 Čau, čau. Čau. Tak co, Lukáši, proč nás jsem pozval? Hele, mám nabídku od jedné organizace, která po nás chce, aby jsme určili typ ducha. Protože jsou nějaký různý místa, kde je to jako, dejme tomu, posedlí a potřebují to pro ulehčení jako exorcistům, těm vymítačům a bude to celkem slušný, ale za dobrý peníze, ale. Kolik za to dostaneme? Hele, 60 000 pro každýho. Cože? 60 táců, jo. 60 táců za jednu. Jenom za nějaký duchy, jo. Jo? To si děláš srandu. Tak jdeš do toho? No tak to si píš. Jo, tak No jdu. jasně, že jo. Bude to jaký ne, Davide? Přijde mi to jako ztráta času, ale za ty peníze do toho půjdu. Jo, tak Bude jdu. hrozná prdel. Hochu, tohle je vážný, ale fakt jako. Ale no. To jsou jenom duchové, Hele, uvidíte sami, kluci, uvidíte 60 000, to je úplně zadarmo. No jako je to zadarmo, no, téměř, ale. No a kdy teda? Hele, 28.8., to je zhruba za 10-14 dní. OK, tak jo, no. Jo? Jo. Platí to? Máte čas, jo? No jasně, že jo. Jo, tak super, tak No, jo. tak se vidíme. Dobrý, tak tak se Tam vidíme. musíme jít. Jo, tak čus. Tak čau. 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 Čus. Ty vole, to si jak prdele. Ty nevíš, tátu, vezeme koupíkovi. Podle navigace jsme tady. Jo, mělo by to být tady, no. Kucí, hele, dám vám vybavení, co budete každý potřebovat, jo. Pro každýho baterku. Díky. Díky. Okay. Já si taky vezmu. Myslím, foťák. Foťák, se s tím duchem udělám selfie, ne? Vezmu si krucifix. Ty vole, co to je za klacek, ty vole? To by se sdílel, ti to zachrání prdel ještě. Vem si, no víš co, kameru, já si vezmu UVčko, si vezmu i Spirit Box, IMFko, Bylo takých. teploměr a já si Přístrojů. vezmu klíče a To všechno budeme potřebovat, jo? no to budeme. Mě by se ještě divil. Tak a můžeme jít. Ale kucí, zastavte, ještě vám musím rychle něco říct, jo. Ten duch, za kterým jakoby měli bychom ho najít, tak je Danny Fisher a za poslední 2 roky se to dost výrazně zhoršilo. Mělo by to být trošku vážný. Jako co? Chování. No to chování toho ducha. No jo, tak tady tím nás nevystrašíš. Jo? Nějaký pokus o vystrašení. Ty tomu stále nevěříš, co? Ale jo, ať už to máme za sebou, už se těš na ty peníze. No Tak jako dobře, no. dovnitř. Tak jak si myslíš, no? Co to bude prdel? Jo? Si myslíš, že to bude prdel, jo? On to přitom bude hrozně jako vážný. OK, no, teda když to říkáš. Ale kluci, ještě budeme muset mít nějaký úkoly, co máme splnit, dostanu za to ještě víc peněz, jo? Aha. Ty ještě úkoly k tomu, jo? Hej, hoši, ale mě to takhle je dobrý nápad tady to. Jestli se bojí hochu, tak jako běž domů, klidně. Jako ne, já se nebojím, ale se podívej. Ale Nebojí se, jo? Tak jdem, no. Jakých duchů, ale... Teď dělá chýrka. Za ty peníze to vydrž, ale... No, je pravda. Ale kucí, tady to může být první místnost, kde může se nacházet ten duch, jo? Tak to když tak potom zkontrolujeme. OK. Jo no. Taková kůča, ale tak co už, no. Ale kucí, tady to může být další místnost, kde ten duch se může ukrývat. Tohle jo, takovýhle tak nějaký. To je Benejský. Ty počkej, já se tam podívám, co tam je. A běž se podívat. Ty vole, Jirko! Si děláš srandu. Tak Ty to to bylo jsou pěkně dobrý, to bylo nebylníčky, dobrý. ty vole, tak to... Co
Tak jdem pryč, vole. Podíváme se potom. Ne, ten 20 let na straně novýho nosu. Ten já bez hovno. Já mám třísku Brusel pod ním. Ty vole. Byly debilní schody. Sakra, nejde. Ty vole. Tak co to nemáme? Ty vole, hele, tady to vypadá na dílnu. To může být další místnost, kde může být duch. Jo, tak jdem do hlavní místnosti, přesunem se. Okay, Ještě jednou. Okay. Zajímavý. Ty vole, tady už bude ta hlavní místnost, jo? Okay. Ale to jsou zámky, tyhle, za tu chlíp. Ty brďo. Tak to ukáž. Ty vodo. Ty brďo. Tady asi můžu rozsvítit, ne? Funguje elektřina? Měla by. A jo. A jo. Ty vole. Ty vole, nechci Tady to ale fakt- smrdí to tady. Tady něco těžce tahne, neustále jste si náhodou. Ne, ale máš pravdu, jako. Tady s to tebou- fakt vypadá, kdyby To s někdo tebou umřel. fakt souhlasím. Hele, tak A co půjdeme teď? ven a tam odložíme věci a Jo. rozdělíme si každý, co si vezme a jak půjdeme. OK, Jo? Dobrý, tak se jdem. Tu, ale to tady bylo celkem dobrý. Čekal jsem to horší. Kam si odložíme ty Tyhle, dáme věci? to sem všechno na stůl, asi sednu Ok, doprostřed, ok. dám tam ten notebook na kamery. Rozložíme si každý. Baterku se nechám u sebe. Ale tak ještě bych začal. Jo. Pojď. Ještě bych začal, máme tady nějaký úkoly, jediný co můžeme udělat podle věcí co máme, tak je vyfotit ducha, jo, je to při eventu. Jo. Bude o to o pár tisíc víc, ale uvidíme, jestli se nám to vůbec povede, jo. Ale to chceme udělat samozřejmě, když to bylo peníze. No, Na to. A proč máme ten notebook? tam budeme koukat na tu kameru, víš, jako Jo. potom, až ji někam rozdělíme. A hele kluci, až, jako samozřejmě mi to neuvěříte teďka, jo, ale až kdyby nás čirou náhodou naháněl ten, tak schovka je tamhle, jak je ten krb a jsou tam ty, tak on tam asi jako nebude vidět, to je to asi to nejvíc ideální, protože tamhle Už to vidím. Tamhle ta nějaká budka, ta je úplně uzavřená, tam se nejde dostat. Jo, OK. No, podle mě nebude potřebovat. No tak jdem se tam podívat, pojď. Ještě abyste věděli, jak tam zaběhnout a musím vám říct, že musíte se tam skrčit a zaběhnout do takového specifického místa. Já se jenom zpátky. Jo. Tady je ta schovka, jo. Tady takhle tam si zalezeš a čupneš si, jo, já to ukážu. A hlavně je důležitý vypnout baterku, jo, takže zalezeš do zádu, nevíš co to jde. A čupneš a vypneš baterku takhle, jo. Jasně jo. Dobrý, hele, tak- Jo. No, to by ses nedivil náhodou. Hele, jdem si rozdělit ty věci, kdo co bude mít. OK. Hele, rozdáme si věci, jo. To nechybí nám tady něco. No ne. Nechybí. Ne, jo. Já nevím, jako. Taky ne. To Dobrý, bylo no. tolik. Hele, tak jako první David, běž tam takhle dát tu kameru, ať směřuje jakoby na dveře. A já si vezmu tady teploměr. Ondro, ty si jen foťák. Foťák. Na ty selfiečka. Na ty s tím selfiečka, duchem. no jasně, Ok, no, ok. jasně. Jak ty tomu můžeš říkat, no. Ty si tady IMFko a hele, pak tady Davidovi dáme spirit box a vezmeme to ze zhora dolů, takže začneme dřevníkem, Ok. tam kde jsme byli jako úplně Dává poprvé. smysl. Jasně, to máme nějak. Ať to máme nějak v řadě, no, systematicky. nějak systematicky. OK. Jo? Tak jo. A dobrý, na? Jo. A jdeme Spirit nahoru, box. jo? Jo. Vytáhnu baterku ještě. Tu kluci, ale nějak to tady nevidím. Já mám taky furt jenom jedno zelený světýlko. No, tak to je dobrý, buď rád, hele. OK. Hele, může mít pryč. Tady to stojí Mám to za oknem. vypnout? Jo, vypni to. Hele, kluci, tady to už nějaký zvláštní, tady se mi snižuje teplota, ale jenom o kouda. Podle mě to bude asi vedle, ale pojďme tam rychle, ať to zjistíme. Tak jdeme dovnitř. Ty vole, hele, já už mám teplotu pod nula. Vole.
Co to bylo? Hele, vyfoťte, Davide, běž pro knížku. to. Jo, vyfoťte židli, běž pro knížku a položí se tam přímo. Jo. Počkej, a co to jako znamená, že se tady hejbilo židle? No, že to asi bude tahle místnost, ale i s tou teplotou to takhle sedí, ale já to zapíšu tady do taky knížky. něco znamená, jo? No znamená, to tady mám v Tady budeš knížce. Co máš za knížku Hele, zase? polož to sem a ono to on do Jo, toho... jo, dobrý, no, tak se trochu bojím, ale tak já to zvládnu, ne? Jenom já jako se nepřijel židle, nebo nejde židle. Hejbla jenom židle. Jak jenom židle? Ty jsi do toho kopnul, viď? Já? Jo, tam dá to Ale dej jí takhle tam. Jo. Protože vole, možná, že hoši. sejde židle, ne? To je Tak. na nafíčení jak. Ale a pojďme se podívat na tu kameru ze záběru z toho, z notebooku, jo? Tak pojďme. Jo. Já tam mezi tím dopíšu do knížky. Ty vole, ještě hlasnou to zavřít, jdeš tam, David? Tak já to skočím. Jo. Já to tady mezi tím najdu. A to je jako záběr z té kamery vevnitř, jo. Aha. Tak koukáme, ale kdybyste viděli takový bílý kuličky, tak... Bílý kuličky, jo? No, takový lítací bílý kuličky. Teď tam se furt nic neděje. Ani ta židle se nehýbe. Zatím ne, no. Ale uvidíme. Vole. Co to bylo? Viděl jsi to? Ta knížka se Viděl jsi to? Ty vole. Ta knížka úplně odlítla. Lukáši, to je další věc, co se tam hejbe. Běž tam se To knížka. spiritboxem, zkus to. Ty vole, co dělám? Tak jo. Jdu na to. Mám se tam rozsvítit, nebo? Ne. Ne, hlavně si nerozsvícej. Jo, nějaký zpěvok. Ty vole, ta knížka dostala dobrý záhod. Ty vole, tady tím pranku já věřit, ale nebudu. Tak, jak se to zapíná, ty vole, ten přístroj. Takhle? Tak, schválně. Ty vole. Tu dělá zvuky, ty vole. No co chtěl tady dělat, jako to chytit ducha do té krabičky. Ty vole. Mám chytat signál, ty od toho ducha, nebo? Ne? Mám být takovou židle, která se pohne, nebo té knížky. Tak co? Vole. No, dobrý prank, jo, ale ty vole. To, co na mě zkoušíte za pranky, ty vole, to vám nevěřím tady to, že to na mě tady bude mluvit. To si jako jsme se nedomluvili. Tak ty vaše vtípky, že tady na mě to bude mluvit. Ty vole, kluci, on to na mě promluvilo, ty co to je Fakt jo, za hele, tak vtípek já tady to, to jako od vás, já ty to vole. rychle ještě napíšu tady do knížky. Počkej, jak promluvil? Promluvilo to na mě normálně, ty vole. To jsou nějaké Ty typy, vole, ne? Jak ty může vole. tady to mluvit? Počkej. Prosím tě, buď v klidu. Co to? Já vezmu ještě UVčko a pojďme tam všichni teďka. Ne, tak to já tam nejdu, jestli to mluví. Ježíši, Ty prosím tě, teď tam lítá židle, mluví ale to už tady. jsme u konce, pojď. Ty vole, Ať jakýho už to to? rychle. Ne, já tam nepůjdu. Pojď rychle. Mám vzít foťák. Jo, vem všechno. No ale hoši, jako to už není prdel Ještě budeme tady to. potřebovat, ne? Nebo? Jo, Mám. jo? Tak Já jo. rozsvítím, jo? Jo. Testnu UVčko, jo? Jo. Ale UVčko to asi Já nebude. vám ukážu, ty vole, jak to na mě mluvilo, koukejte. Ne, to vůbec nezkoušíte. Ty vole, ty vole! Ty vole, to se už nesmí stát, to se nesmí stát znova už. Počkej, jak jako znova? Co znova? To já jsem vám dnes zapomněl říct, že já jsem to dělal dřív ze starou partu a jsem jedinej zůstal naživu. Po Cože? minulejší akci. Ty seš debil, Lukáši! Ne! Ne! Ty jsi debil, že ho takhle strašíš, toho chudáka. My tady chcípnem! Ale nechcípnem, prosím vás. Hele, pš. Ale už to asi skončilo, asi můžeme jít. Fakt? Jo, asi jo. Jdeme. Asi už je to dobrý.
Tak to bylo krutý, tak to. No, to teda. Ale prosím tě, neumřem, hele, půjdem do auta. Já ti tam něco dám, ono ti to trošku pomůže na tu mysl takhle tvůj. A David, ty tady když tak počkej a koukni na kamery. No. Co Ondra? Ten už Nebude dít. bude v Ten autě bude v už, autě, ne? prosím Ten běžel tě. směrem do auta, tak No. určitě bude v autě na vás čekat. Jdeme tam, hele. Ale to je stejně nic na tom neuvidím, už to já jsem znuděnej z tady toho, hej, nic si tady stane, jdu se projít, jsem se tím baterky. Tady tomu mám věřit, že tady něco je, tyjo. Se ještě podívám dovnitř schválně. Prosvítím se tady, super. A tady byl nějaký hánku, že tady je všechno bude v pořádku. Tak se ještě tady rozsvítím, dobré. Taky nic, ne? To bylo, že to je nějaká číry, dělají si tady ze mě srandu, že tady se něco stalo. Že tady se něco stalo, vole, tak to je dobrý příklad, ty vole. To je. A tak mu mám věřit, ty vole. No, ty vole, to bylo prdele. Ty vole, Ondro! Co se mu stalo? Ježíš, kašli na to, běž. Jo, chytil Ondro! šlak. Běž. Pojď už do toho auta. Co mu je? Pojď, hele, tady pro tebe něco mám ve dveřích. Byla taková skrytá nouzovka, jo. Na. Dej Co si. je? No, uvidíš, ono ti to pomůže, hele. Jej. No pojď, jdem tam rychle zpátky, ať to... Ondro. Hele, mám od něj ten foťák a tu baterku, co má. Ať to máme potom. Jo? Hop. A pojďem to dořešit už konečně. Davide. Už se Dáme, tady, hele. já už se tady nudím, ty vole, tady traplí tady vaše jumpscary, co tady na mě to dělají. Jo. Už mě to nebaví. Jdeme koukat na ty kamery ještě Zase? chvíli. Ano, ještě chvíli tomu Se dáme. na to podívám, no, koukejte, nic tam není. To nevypadá, že by tam byly nějaké orby, jak jsi říkal. To asi tam fakt nic není, hele. Asi ne. Koukáme tady na to dolů a nic. Zatím nic. Ty vole, co to bylo? Co to Ne. bylo? Co se stalo? Viděli jste to taky? Jo. No, co? Nic, ale jdem tam dovnitř. OK. Tohle nemá smysl. Zase tady furt zasíná ten duch. Ještě tady. Ty vole, to je to ani už nejde, to nemá bouchlá žárovka asi už. Je to možný, jo, ale bouchla žárovka, ale vezmu to UVčkem. To zkontrolujte, no. Vůbec se nevím. To furt nikdo nebere. Hele, že by IMF 5, hele IMF 5. Ale co to tak? Jdeme zpět. Nehraj na tu skřínku, nehraj na ní, Ne. pojď, zdraj, pojď. Proč to dělal, ty jsi úplně posral, ne? Ale kam běžíte, kluci? Vole, tak co je? Ale to byla poslední evidence, já to tady dopíšu, nebo do kontrolu a zjistím už hnedka, co to je a pak můžeme jít domů. Ale proč on na to vůbec šahal, proč mě neposlech, sakra? To mohlo být všechno tak dobrý. Hele, Ale nemůžeme to... hele, vychází nám do Twins. Hele, můžeme jet, tak počkej, ještě ne, chvilku necháme, jestli už je konec. Proč mu se nemůžeme? Ticho, pš. Hele, už asi dobrý. Jo, už je to dobrý, hele, pojď tak, běž a jdeme domů do auta, rychle. Ty vole, chlape, že už to máme. Jdem domů. Myslíš, že je doma celou noc se dá. No, čus? No, čus. Čus, ale poslal jsem ti prachy za ten kšeft. Jo, dík. Ale já mám ještě jednu nabídku, bude to 2x horší. A budeme potřebovat se ještě někoho sehnat, ale dostaneme dvojnásobek víc peněz. Jdeš do toho?